Vítám vás u svého prvního let's playe, spíše takové informačky o tom, co se bude dít. Pro všechny informačky jsem si postavil takovýto malý stav, který budu postupně rozšiřovat. Nejdříve informace. V pondělí let's playe nebudou vycházet, neboť mám školu do 16:15. V úterý se pokusím o jeden z dílů. Aspoň ho natočit a vydat, pokud to stihnu. Jinak, vydání ve středu a nahrání dalšího let's playe. Čtvrtek. Mám namáhavou školu, tento den může, ale nemusí být let's play. V pátek pohoda, díl bude na 100%. V sobotu je možnost dalšího dílu a vydání předešlého dílu. Vydání dílu platí vždy další den po natočení minulém dílu. Takže nahraju v úterý, ve středu vydávám. Aspoň se tedy o toto pokusím dodržet. V neděli je příprava školy, možnost bude pouze vydání a také nic. Platí do 1.9. 2013. Poté jdu na střední školu, let's play od té doby budou nepravidelně, dle času, ale bude, nebojte se. A teď mám malou zábavu, kterou jsem si pro vás připravil. A to je takový malý právní stroj. Ukážu vám názorně. Ještě si rychle najdeme ty pavučiny. A decedujte. Postavím tam toho Vesničana. Mě nezajímá jeho nabídka a teď sledujte, jak propadává vlnou. Otevřeme poklop a dopadne dolů do vojdu. No tak pojď, padej. To je doba, zatím mám další stoly. Tady jsou kůly těch s hlavami, co se pokusili dostat do mého hladu. Villagera propadávat. Rád si takhle hraju a vymýšlím různé hovadinky, které jsou jaksi pro zábavu a zpestření. Tak. Teď to nejdůležitější. Vylezu si na nějakou věž, ať dobře vidíme. Málem jsem zapomněl na informace o sobě. Na YouTube mám jméno SC Navy Seal a ve hře používám Crysis 3 nebo Crysis klasicky bez číslovky. Skin, jak vidíte, odpovídá. A to by bylo z mojí informačky prozatím vše. Loučím se.